Já vás vítám na poslední přednášce Microsoft Festu tady v Brně s trochu populistickým názvem ReSharper, jak ho neznáte. Tím vás nechci vyplašit, ale řekl jsem si, že nebudu moc tentokrát mluvit o klávesových zkratkách, ale zkusím do toho zanést nějaký zajímavý nástroje, který většina vývojářů nezná. A jsou to celkem zajímavé věci, které by se vám mohly v praxi hodit. Moje jméno je Miroslav Holec, jsem vývojářem a konzultantem pro .NET a také pro Microsoft Azure. Ačkoliv vidíte logo JetBrainsu, tak nejsem zaměstnanec JetBrainsu, nemám s ním nic moc společného, krom toho, že ReSharper občas školím a přednáším o něm. To logo tam mám taky z toho důvodu, že od JetBrainsu máme nějaký dárky, které tady rozdáme. Za dva dotazy rozdám tričko a jakýsi mozek. Robert, asi to má i v tom názvu, že jo, ten Brains, tak je to mozek, nerad bych to zase vez domů. Takže za chytrý dotazy. A pak tady mám ještě licenci jednu. A ta licence bude pro to z vás, kdo tweetne nějakou užitečnou zkratku, zmíní tam moje jméno, abych si udělal reklamu, a MS Fest, abych udělal aspoň nějakou reklamu MS Festu. Tak pak to vybereme nějak náhodně na konci. A JetBrains nezapomněl ani na vás ostatní, takže tadyhle v té první lavici, třeba než budete odcházet, jsou slevové kupony na osobní licence, myslím, že jsou 20%. A pak tam jsou samolepky, které si můžete někam nalepit, a tam jsou zajímavé klávesové zkratky. Není jich tam moc, ale jsou hodně užiteční, nebo užiteční podle JetBrainsu. Já tady budu mít krátkou teorii, zhruba tak 5 až 10 minutek, a pak přejdu čistě do kódu, budu vám ukazovat na začátku nějaký shortcuty, tomu se nedá vyhnout, a pak nástroje a další věci. Zeptám se, kdo z vás s JetBrainsem pracuje, abych tady nemluvil úplně zbytečně, s ReSharperem. OK, to je tak polovina zhruba. Takže shrnu jenom to opravdu důležitý. ReSharper je nástroj, který slouží pro zvýšení produktivity. Je to extension do Visual Studia. Důležitý je, že si můžete nainstalovat do jakýkoliv verze, až na ty, které nejsou Express. Ty, co jsou Express, tak tam to nedostanete. Stejně jako většinu dalších rozšíření. Funguje i na community verzi. To kouzlo, v čem to všechno spočívá, ty triky a ty fígle, jsou jednak klávesové zkratky, jak správně tušíte. Pak to jsou různý tooly, okna, která nemá standardně Visual Studio, nebo je mnohdy i má, ale řekněme, že nejsou zas tak efektivní. A nakonec extensions, o kterých taky se krátce zmíním, což jsou samotná rozšíření. Přestože samotný ReSharper je rozšíření, můžeme ho rozšířit ještě o něco dalšího. A v anotaci přednášky jsem zmínil, že ReSharper vám taky pomůže naučit si něco nového z jazyka C Sharp 6.0. A to je taky pravda, protože má podporu tohoto jazyka a ve Visual Studio 2015 už pak můžete velice snadno pomocí jediný klávesové zkratky refaktorovat váš kód. ReSharper vám bude radit, jak ho upravit pro ty nové feature, co jsou v jazyce C Sharp 0 a o kterých tady byla, mám pocit, včera přednáška. Hodně se mluví ještě o výkonnosti, nebo každý se hnedka zeptá, jestli vám to nebude zpomalovat prostředí vývojářský. Samozřejmě, že bude, je to rozšíření, takže vám to bude zpomalovat počítač, ale pokud pracujete na nějakém, řekněme, standardu vývojářském a živíte se vývojem aplikací a nemáte vyloženě slabší procesor, málo paměti operační, třeba 4 GB a míň, tak to není nic znatelného. Problémy tam jsou pak s různými dalšími rozšířeními. Pokud nainstalujete, například tady mám uvedený Productivity Power Tools, jsou ještě nějaký další, mám pocit, že Web Essentials taky trochu pak způsobí problémy. A zase je pak potřeba se zamyslet nad tím, jestli jste si to třeba nenainstalovali, abyste si to vyzkoušeli, pak jste to nezapomněli vypnout a nevyužíváte to, takže obecně na těch výkonnějších strojích to není zase tak znatelný. Mám tady ještě zmínku o pricingu, vlastně z dvou důvodů. Ten první, že od 2.11. má JetBrains v plánu změnit licencování. Teďka to funguje tak, že si zkrátka koupíte ReSharper, buď to s upgradem nebo bez upgradeu, prodloužíte si to, neprodloužíte, to je pak čistě na vás. Teď nově to budou mít jakousi formou subscriptions, že pro stávající uživatele tam mají fixní cenu a pro nový uživatele mají nejdřív jakousi vysokou cenu a pak další roky to snižují.
To znamená, že dobrý si to propočítat a co jsem tak koukal, docela se vyplatí si tu verzi už, ten ReSharper koupit už teďka. Speciálně třeba s tady tím kórem se to vyplatí teďka, protože pak půjdete podle těch nižších cen. A druhý důvod, proč to tady ukazuje rozdíl mezi personal licencí a commercial licencí, ta personal ještě neznamená, že to nemůžete používat pro komerční účely, jen se to váže čistě na jméno. Takže se tahle ta licence úplně nehodí do firem, kde hodně fluktují zaměstnanci, protože když tam budete mít Pepu, který za měsíc odejde a koupíte mu tu licenci, tak ta licence v podstatě odejde s ním. Tak, teď se podíváme na to, co ten ReSharper umí. V první řadě to jsou různé shortcuty, v samotném Visual Studio jsou mraky, ne každý je zná a není vůbec, ta efektivita nespočívá v tom znát všechny shortcuty, které existují. To, co ReSharper dělá, je, že v podstatě jenom replace některé zkratky, které jsou zbytečné, nebo respektive přidá nějaké nové. Některé jsou stejné, ale vyvolávají jiná, efektivnější okna, se kterými se lépe pracuje. Máte tam takovou hezkou definici, čemu je užitečný shortcut. Není to rozhodně shortcut, při kterým si vylámu prsty, kvůli tomu, že musím zmáčknout X kláves a ještě k tomu mi nějaký čas pak neušetří, ale je to takový shortcut, který mi ušetří maximum kliknutí, který používám denně prakticky neustále. Znamená od navigování se do různých definic, implementací, to jsou shortcuty, které se mi v podstatě hodí prakticky pořád. Kdybyste se chtěli naučit ty klávesové zkratky, máte jednoduše možnost si stáhnout, buď to tady mám odkaz na svůj blog, kde jsou vypsané různé cheat sheety, nebo se to dá i vygooglit, napíšete si ReSharper cheat sheet, jsou to PDFka, si vytisknete, vystřihnete si, hodíte si to vedle počítače a můžete se to snadno učit. Takový nejlepší způsob je vždycky si vybrat část nějakého dne, kdy se budete věnovat jedné konkrétní aktivitě, například refaktoringu a učit se ty refaktorovací zkratky 2, 3, 4, nesnažit se jich naučit moc a pak zase jindy třeba zkoumat kód a učit se něco, co souvisí s procházením kódu. Nemá smysl to moc míchat, protože pak vám to leží vedle toho počítače a praxe je taková, že se nenaučíte nic. Druhá taková oblast, ve které pomáhá ReSharper, jsou tedy různé tooly. Ty, co jsou tady vypsané, si dneska pravděpodobně všechny ukážem. Jak vidíte, některé z nich jsou přítomní ve Visual Studio, například Studio Explorer, je tam, myslím, jako task list, ale zkrátka tyhle ty tooly jsou praktičtější, přidávají zajímavější funkce, anebo něco usnadňují. Ve Visual Studio často vyskočí okno, teď si v něm klikáte, už ho nepotřebujete a musíte ho zase zavřít. A v ReSharper je často jenom kontextový menu, kontextová nabídka, která vám vylítne, vy si odkliknete a máte klid, máte všechno zavřeno. A rozšíření pro ReSharper vám pak ještě umožňují přidat další zajímavé funkce. Tady jsou uvedeny tři takové, které používám já nejčastěji. Když ten ReSharper StyleCov používám spíš z donucení, jeho užitečnost je hlavně v tom, pokud byste používali StyleCov, což je rozšíření pro Visual Studio, který slouží k jakémusi dodržování nebo hlídání jmenných konvencí a různých konvencí v kódu, tak ten ReSharper má samozřejmě zase svoje a mohlo by se to snadno být. Takže tohleto rozšíření umí přenést nastavení ze StyleCovu do ReSharperu a sladit to všechno tak, aby to fungovalo. Resperl je pak taky celkem užitečný. Pokud nebo věřím, že když píšete kód anglicky a máte případně nějaké komentáře v angličtině, tak ten Resperl umí hlídat, jestli tam nemáte překlepy. Poslední mnemonik Live Template slouží ke generování kódu a to vám ukážu prakticky, takže o tom nebudem teďka moc mluvit. Tak, jdeme se na to podívat. Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se ptejte, čeká na vás mozek a triko. První, co ukážu, je obecnější nastavení. Po instalaci ReSharperu máte nahoře kontextovou nabídku. Ty, co máte ReSharper, to asi znáte. A ukážu jenom to, co já mám nejradši. Tady v Code Inspection je Settings a je tady zaklikávátko Color Identifiers. To je první věc, kterou já dělám. Kdyby byla vypnutá, tak ten kód vypadá zhruba nějak takhle. Všimněte si, že řada věcí je tady bílé, tu a tam je něco zeleně. Tohle to hezky obarví. Krom toho, že to obarví, tak to tam umí dělat takové věci, že konstanty jsou tučně a on se člověk na tyhle ty vizuální pomůcky snadno zvyká
a líp se s tím pracuje. Takže když to upravím, tak to vidíte, že už je to trochu barevnější, leccos je tam tučně a tak podobně. Ještě vám ukážu jeden trik a ten se týká samotného Visual Studia. Pár těch zkrátek, co budu ukazovat, hlavně teďka z začátku, najdete i ve Visual Studio často. Jo? Jsou to zkrátka věci, které jsou obecně užitečné. Tady v Tools Options, věc, která nesouvisí s ReSharperem, ale vím, že to málo kdo zná. Myslím si, že je to. To musím jenom dohledat. Jo, je to tady na tom Projects and Solutions. A tadyhle je Track Active Item in Solution Explorer. Tohle to vám udělá to, že když přejdete do nějakého souboru, například já tady překliknu, tak se to tady v té Solution Exploreru trackuje. Je na to pak klávesová zkratka, ale na co používá klávesovou zkratku, když se to může všechno dít automaticky. Tak, v ReSharperu je pak celý mraky nastavení, to bychom tady byli do zítřka, kdybych to ukazoval. Ale v Code Editing je C#, nebo případně jazyk, ve kterém píšete. A tady doporučuji si proklikat všechna tahle nastavení, která umožňují právě nastavovat různou konvenci v kódu. Jak mají vypadat proměnný, jak se mají chovat, jak se má chovat ReSharper, když například dopíšete nějaký if. Je tady taková feature, že když si na to najdete, tak se vám většinou dole objevuje, ono to spíš u toho formátování, že když si tady najedu na nějakou tu položku, tak se mi tady zobrazuje, jak to vypadá, takový náhled. Takže když to tady překliknu na něco jiného, tak vidíte, že se to změní. Řada těch nastavení je tam celkem logických a dávají smysl a není potřeba do toho šahat, ale jak říkám, v týmech jsou různé konvence. Když máte pak takovýhle file layout, tak si tady můžete říct, dobře, my jsme v týmu zvyklí, že ten konstruktor máme až za properties, tak si to takhle prohodíte. A pak, až vám ukážu zkratku na cleanup kódu, tak on ten ReSharper to dokáže seřadit všechno, co v tom máte v tom kódu podle tady těch položek. Tak, během přednášky ještě ukážu nějaké nastavení, ale teď by to bylo asi zbytečné. Tak, první tool, abychom začali nějakým nástrojem, který chci ukázat, se nachází v Architecture, říká se mu Project Dependency Diagram. A je to diagram, který vám ukazuje, jaký máte projekty v Solutioně. Já to tady mám celkem jednoduchý, takže jich tam nemám zas tak moc. Ale samozřejmě se zvyšující se komplexitou projektu se celkem stává nepřehledný takovýhle diagram. Je to něco, co je přítomný ve Visual Studio, mám pocit Ultimate, nebo v tady těch vyšších edicích, v těch základních to není. Zajímavý je, že si to můžu pak takhle rozkliknout na úroveň typu, čímž se mi objeví zase jiný diagram. To je Type Dependency diagram. A pokud si například vytváříte různé dokumentace během vaší práce, tak tohle to pak docela pomáhá, když si chcete udělat nějaký obrázek. Dá se to pak takhle zavřít, takže pokud mě nezajímají ty třídy, co jsou vevnitř, tak si to takhle zavřu, ono se to hnedka upraví. Jde tady toho celkem hodně. Můžu si tady změnit, vidíte, že tady je program, core, to jsou názvy složek patrně, takže si to můžu změnit na namespacy, takže když to překliknu, tak víte, že to vypadá zase trochu jinak, kdybych to chtěl dělat podle namespaceu. A je tady export do PNGčka. Tak jak to vidíte, se to vyexportuje jako obrázek, který pak můžete použít, nemusíte nic screenovat. Funguje to i tak, když si vybereme něco, co spolu souvisí, třeba tohleto, že si takhle označím jednotlivý třídy, co mě zajímají. A když si dám zase ten Type Dependency Diagram, tak mi to ukáže závislosti mezi těma třídama. Tak, teď si můžeme podívat na samotné zkratky. Vždycky, když zmáčknu nějakou zkratku, tak dole se zobrazí tadyhle to, co by vám mělo pomoct, abych nemusel furt všechno říkat, co mačkám, takže ještě jednou. Tady je název tučně té zkratky a tohle vlevo, hnedka, nebo napravo vodní, to je ta zkratka, kterou mačkám. Tohle, co je v té závorce, to si zase tak moc nemusíte všímat, protože v ReSharperu existují dvě schémata. Když si ho nainstalujete, tak se vás to ptá, jestli chcete schéma pro Visual Studio, anebo schéma, který je označován jako IntelliJ IDEA, což je určený hlavně pro vývojáře z Javy, nebo případně je to přežitek z ReSharperu nějaký starší verze. Takže
Ten tak na vysvětlenou. Tak a já začnu nějakou ošklivou třídou. Ty ukázky kódu asi nebudou úplně reprezentativní, spíš jsou jako vytvořený. Ano. Můžete nám pozradit, jak jste dosáhl toho zobrazování těch zkratek v tom zeleném rámci? Vás zaujala takováhle drobnost? Dobře, ukážu vám to. Jeden z toolů je, který budu používat ještě a ukážu ho taky samostatně, Extension Manager. A ten Extension Manager vám umožňuje nainstalovat si řadu různých pluginů. Já o tom budu mluvit v souvislosti s tímhletím mnemonic Live Templates. A to, co jste viděl, tak to se jmenuje Presentation Assistant. Tak, jak říkám, tahleta třída není moc reprezentativní, ale je to pro účely dema. Kdybyste si odsud měli odnést jedinou klávesovou zkratku, speciálně ti z vás, co o ReSharpu slyšíte poprvé, tak je to Alt-Enter. Je to zkratka, která umí skoro všechno. Tím nechci říkat, že ostatní jsou zbyteční, nicméně vy můžete zmáčknout Alt-Enter úplně nad čímkoliv a ono vám to něco chytrýho nabídne. Vidíte, že tady mi to nabídne to public. Když si najdu tady, mám tady podtrženou poor class a píše mi to, že to úplně nesouvisí s tím, že to není úplně správný název, že navržený název by byl poor class s velkým P. Když na to najdu a dám Alt-Enter, tak ono mi to hnedka nabídne rename. Jo, za normální okolnosti bych mohl klikat tady na tu žárovku, nebo když někam přijdu, tak takhle si kliknout. Občas se tam objeví kladívko, to je jako hnedka oprava, to private, ale nemusíte tohle dělat, lepší je mačkat Alt-Enter. Takže když pak máte takovouhle třídu, tak dáte jenom Alt-Enter, Enter a ono to za vás něco dělá, no to už pak ani nemusíte v podstatě číst. Jo, ono je to celkem chytrý, takhle si klikáte. Ono vám to, tohle by nebylo moc dobrý. Jo, je to celkem zábava tady. Když kliknu někam do něj něco potrhlí, tak to taky něco vymyslí. A jo, hezký. Občas teda musíte dát párkrát čipku dolů, aby vám to něco odebralo. No, tak to už jsme docela dobře zredukovali. Tak už tady skoro nic není. Jo, takže tím způsobem se to dá hezky pročistit. To se mi taky nějak nezdá. To ne. Já jsem doufal, že to dám public. Nevěřím, že to nejde. Aha. Tak. A když jsme to nějak zredukovali, pak je tady ještě druhá možnost, jak se dá dělat cleanup, ale to už pak není takhle chytrý. Jo? To je automatizace a ta vždycky je trochu hloupější. A tadyhle v tools je cleanup code. Takže pokud bych zmáčkl cleanup code, tak jinak si můžete vytvářet vlastní profily, což dělat nebudem, ale tady už je předvytvořený profil, kde když se na to koukneme, tak je tady řada různých nastavení. Jedno z nich je například apply file layout, to je to, jak jsme si ukazovali, to posunutí toho konstruktoru pod nebo nad properties a tak podobně. Takže tady jsou nějaké přednastavené možnosti už. Můžeme se kouknout na to, co tady je, kdyby třeba tohle to bylo private. Dovolím to takhle upravit. A teďka udělám ten EC a spustím to, tak ono mi to hodí ty konstruktory nahoru, pak mám properties a pak mám private public, což je docela divný. Se dá posunout. Vám ještě ukážu. Takže tady tím způsobem se dá snadno pročišťovat kód bez jakékoliv znalosti, co to dělá. Většinou se dostanete do lepšího stavu, než jste začínali. Ukážu vám. Když jsem tady mluvil o C-Sharpu 6C, tak to jsou takový už hidden features, kde ten kód nemáte podtržený, dalo by se to pravděpodobně donastavit, aby to ten ReSharper považoval jako chybu, ale řekněme, že ještě jsme se poprvé setkali za C-Sharp 6 a krom toho, že tady můžu dělat to, co jsem dělal doteď, tak když si třeba kliknu tady, dám Alt-Enter, tak mi to navrhne Move Assignment to Initializer, což zní jako, že je to něco nového, zajímavého a opravdu, když to takhle použiju, tak mi to nahází za definici té property, což je přesně to, co teďka nově v C-Sharpu 6C jde. Když to udělám tady, tak mi to poradí tu string format invocation, to asi je klasika. Když to udělám ještě jednou, tak už tady mám někde možná funkci zase na nějakou šestkovou verzi. Ne, to jsem nechtěl.
use string interpolation, což je takový ten dolar užitečný. A pak to vypadá takhle, zase je to věc, která je v C-sharpu 6. Našli bychom tady toho víc, tohle to asi taky znáte, že to můžu hodit jako expression body. Takže to pak vypadá takhle, už to není takhle roztahaný. A celkem jako rychle se pak člověk může tyhle ty funkce učit. Mám pocit, že by to mělo jít i zpátky, ale to už trochu vařím z vody. A už asi úplně snadno nejde. A Ctrl Z, že jo? No, asi nemusím říkat. Tady pak vidíte, že tam ta null hodnota kontrolovaná, pak jestli délka je větší než length, což se dá použít null propagation. Vždycky je potřeba vědět, jako kde na to kliknout. Takže všechno pomocí Alt-Enteru můžu takhle upravovat. Takže to je asi to nejužitečnější. Dokázal bych o tom mluvit docela dlouho, o téhle jediné klávesové zkratce. Leckdo má Richard pro čistě jenom kvůli ní plus nějakým dvěma dalším. Vzhledem tomu, že to stojí tenhle nástroj nějaký 3-4 tisíce, tak za 3 klávesové zkratky nekup to. Ale jo, pomáhá to. Jako, věřím, že leckomu to stačí. Tak, teď budu střílet další zkratky, které jako, můžete si je zapsat, jsou dohledatelné. Spíš chci ukázat tu sílu toho ReSharpu, v čem je to dobrý. Takže první taková dvojice je Ctrl-T, Ctrl-Shift-T, jsou dvě zkratky na dohledávání čehokoliv. Kdybych chtěl najít repozitory, tak napíšu repo a najde mi to všechny možnosti. Ta Ctrl-Shift-T je dobrá v tom, že hledá jenom názvy souborů a adresářů, takže pokud jakou razíte tu praktiku, že máte názvy tříd a názvy souborů ve stejném místě, nebo v jednom souboru máte jednu třídu, ne víc, je dobrá praktika, tak tadyhle na to dohledání je to lepší, než když dám Ctrl-T, kde vidíte, že je toho vždycky víc a hůř se to hledá. Co to umí a co je dobrý jako znát, je, že ono to umí vyhledávat na základě, když máte složený název z velkých malých písmen, abych to předvedl, i article repository, tak stačí napsat i počáteční písmena, to znamená i a r, mám i article repository. Nebo i art re je taky i article repository. No, takže pokud víte, co hledáte, tak se to dá takhle snadno použít. Můžeme se podívat na art ser. Jsem byl chvilku zprostej. A to, čemu se tohleto ještě dá použít, tohleto zkracování, je, že vy to můžete použít přímo v kódu. Takže kdybych tady chtěl použít interface, asi to nedává smysl, ale kdybych chtěl použít i article repository, tak udělám IAR a mám to tu. Nebo malejma samozřejmě to můžu napsat. Jo, a nemusím to psát celý. Stream reader, mám hnedka stream reader. Jo, tohle jako usnadňuje celkem čas. Dál si ještě ukážeme nějaké věci pomocí myši. Pomocí myši možná znáte, že když si zmáčknu kontrol, tak se můžu takhle na něco, já to přiblížím, můžu si na něco najet a prokliknout se někam. Takže pokud si dám kontrol a mi to nějak nejde, nějaký příklad lepší, mi to nějak stávkuje, kontrol třeba tady, ono to nefunguje úplně nad vším, samozřejmě nemůžu tady se proklikávat do té definice, ale pokud bych se chtěl prokliknout na nějaké použití, třeba tady article repository, tak dám control a levým tlačítkem myši se tam odnaviguju. To samé můžu udělat F12, ale když mám ruku na myši, tak je to snazší. Když dám nad tím get last, tak se odnaviguju do definice i article repository. Nicméně já bych chtěl do implementace a mám dvě možnosti. Buď to control F12, kde mi to nabídne možnosti, anebo zůstanu u té myši. Ta myš umí totiž ještě další věci. Když zmášnu Ctrl-Alt a to levý tlačítko myši, tak mi to zase nabídne přímo na implementaci. A ještě jedna věc. Zase s tou myší furt. Ctrl-Shift a zase levý tlačítko myši. Když si kliknu třeba tady, nebylo hezký, zvláštní, tak se mi objeví takovýhle watch, který vlastně otevře ten soubor v nějaký menší podobě, ale já do něj můžu úplně klasicky psát, takže tady bych si mohl dodefinovat další interface a ono by se mi to pak propsalo. Dal bych Ctrl-S, Escape, hotovo. Dá se to udělat i Ctrl-Shift-Q, ale jak říkám, pomocí myši můžu dělat go to definition, go to implementation, i tu poslední možnost Ctrl-Shiftem, když si zobrazím ten watch. To je všechno pomocí vlastně jenom myši.
Tak, když budu mít nějaký dlouhý soubor, kde tady těch členů bude hodně moc, tak asi hromada lidí dělá tohleto. Je možnost jedna, když je jich míň, tak pomocí alt šipka nahoru a dolů můžu po nich takhle běhat. A nebo si dám alt backspace a je to to samé, co je tady nahoře, ale nemusím na to najíždět už tou myší. Takže když jsem tady, mám ruku na klávesnici, tak dám alt backspace a dám ctor. No je to backslash, ne backspace, pardon. A když dám třeba ctor, tak jsem na konstruktoru, nebo si tady vyberu, co potřebuju, nebo dám golo, get last a jsem tam pro clicklay. Tak, dostáváme se ke konci všech klávesových zkratek, který jsem chtěl ukázat. Zajímavá věc, pokud chci něco zduplikovat, tak co to dalo jde, taky leckdy člověk dělá, že něco napíše, ale budu chtít napsat art, article, art, article, rovná se new article a tím Dčkem si to takhle pak můžu naduplikovat. Asi znáte Shift-Alt, když zmáčknu, takže si můžu takhle vybírat, takže bych třeba mohl tady něco udělat. Takhle si to tady vybrat a přepsat. Jo? Cokoliv. A Ctrl-Shift-V je pak taky užitečný. Tam máte historickou schránku. Pokud si něco skopírujete do schránky, 10x po sobě, tak s Ctrl-Shift-V, jako vložit, ale s tím Shiftem navíc, pak máte možnost si procházet historii schránky, takže kdybych tady toho měl víc, tak ta schránka bude trochu bohatší. Jednu věc jsem vám tady už ukázal, a to sice, že tady mám public, tady je private, public, a já bych ho chtěl dát dolů. Teď úplně powerful zkratka na tyhle věci je Ctrl, Shift, Alt, a pak šipka nahoru, dolů, doleva, doprava, kam se vám chce. Jo, ale když máš všechny tyhle ty shortcuty, tak můžu s tím hýbat nahoru, dolů, s tím konkrétním s tou metodou. Když to použiju tady, jak vidíte min-max, šipka doprava doleva, tak to můžu prohazovat. A dokonce můžu dělat i takové věci, jako že vezmu si tady ten return a takhle s ním půjdu nahoru a takhle si to tady někam hodím. Ano? Já se omlouvám, jsem neslyšel, možná nahlas. To se vám tam nepromítne. Je to jenom lokální v tom souboru. Kdybyste to chtěli, aby se vám to promítlo, tak musíte dát refactoring a je tady, myslím, někde taková funkce, která se říká, a není to RAME, ale change signature. Tam byste si to mohl naklikat, pak se vám to projeví určitě jinde. Ale tohle to je, já ukazuju takový ty základní ty. Tak. Když jsme nakousli refactoring, tak těch zkrátek je tam mraky. V podstatě dvě klíčové, které mě šetří nejvíc času, je Ctrl-RR jako refactor rename. Ten se pak promítá i let's kde jinde, takže pokud dám tadyhle místo get last, get, já nevím, really last, tak se mi to tady propíše a když se koukneme dovnitř, můžeme pomocí toho oče, tak se nám to propsalo i do toho interfejsu. A můžu i v tom interfejsu to zase přepsat zpátky, i v tom oči, uložit zpátky a tady už se to teda taky vrátilo. Tak, obecně, když chci cokoliv zrefakturovat, tak Ctrl-Shift-R. Tady mi to nabídne refactoring. Když to dám na třídě, tak tam je zase trochu jiná nabídka. A na metodě tam zase bude něco jiného. Vidíte, že tady jsou i rady na různé zkratky, kdybyste se neživili ničím jiným než refactoringem, tak asi to se to vyplatí naučit, ale takhle ne. Tak, teď nechme trochu zkratky stranou a pojďme se podívat na nějaký nástroje. A začneme například s TechTrace Explorerem. Asi znáte takovou tu situaci, když máte v aplikaci chybu a kolega vám pošle e-mail, tady máme chybu a je tam nějaký stack, výpis ze zásobníku a vy to potřebujete řešit. Tak když si tady nějaký otevřu, vypadá to nějak takhle, není to moc friendly, není to moc jako na první pohled čitelný. A co hlavně, představte si, že to mám někde v e-mailu. A ReSharper má takovouhle věc, říká se tomu Stack Trace Explorer. A já vám ukážu ještě, jak jsem k tomu dospěl, to bylo asi moc rychlý. Je to v Tools a v Tools se nachází... Tady je Browse Stack Trace, kdybyste to hledali. Když už je člověk zvyklý, tak dá ACET a
to takhle vlítne. A co to umí? Umí to řadu věcí. V první řadě to umí snadno mi zvizualizovat zase barevně celý ten výpis. Můžu se takhle pěkně prokliknout dovnitř, když to nemám přes půl obrazovky. A můžu si tím nějak takhle procházet. Co je taky celkem dobrý, že když už takhle něco hledám a hledám toho hodně po sobě, takže bych otevřel tohle a udělal to samý, tak se mi to takhle nahoře zůstává otevřený, takže se k tomu můžu vrátit a nemusím překlikávat zase do e-mailu a tak. Tak, tady byla chyba například někde tadyhle, mám pocit. Tohle je třída v .NETu random, to asi znáte. A když byste se do té třídy chtěli podívat, tak nemusíte na to stahovat reflektor nebo nějaký dotpíky nebo něco podobného. V podstatě ReSharper vám to umí dekompilovat, pokud máte options. A tady úplně dole v Tools je External Sources a tady Navigation to Sources. To trochu přiblížím, ať to vidíte. A pokud zaškrtnete tohleto Navigation to Sources a Decompile Methods, tak on vám to ty metody dokáže dekompilovat. Rádo si to stahuje symboly, ale to není vůbec potřeba. Takže můžeme zase použít oblíbenou Ctrl-Shift-Q a teď se do toho takhle můžu podívat, jak to je implementovaný. Asi v tomhle případě bych s tím nic nedělal, ale kdybych ladil třeba nějaký metody související s Entity Frameworkem, tam se to stává často, že potřebuji vědět, co se děje, když zavolám Save Changes například, kdyby vás to zajímalo, co se tam děje, co se tam trackuje, jak vypadá ten track changes a tak podobně, tak se to tak vyplatí jako otevřít, podívat se, co se tam děje. Tak. Přemýšlím, jestli vám ukážu nějaký tool, nebo si zkusíme vygenerovat kód. Můžeme si vygenerovat nějaký kód. Já jsem teda zmínil, že ReSharper má Extension Manager, který najdete zase v tom kontextovém menu a tady je plno různých zajímavých rozšíření. Já používám hodně tenhle ten mnemonic Live Templates. Je to rozšíření, který umí usnadnit generování kódu. Pokud chci napsat například public string a pak napsat název, get set, že jo, tak stačí napsat jenom posu a dám tabulátor a ono to za mě vygeneruje. Má to... Jsou zdarma. Jako drtivá většina z nich je zdarma, ani nevím, jestli tam jsou placený, možná jo. A tohle to, co ukazuje, zdarma všechno. A to, co je na tom dobrý, je, že nemusíte se bát, že byste si museli pamatovat 500 zkratek, protože ten Mnemonic Live Templates tam přidá asi 500 různých šablon, ale oni jsou vytvořený logicky a ta logika spočívá v tom, že možná bych to mohl tady nějak napsat, nevím, jestli je tady, jo, super. A ta logika spočívá vlastně v tom, že vy tam máte na začátku string, který vám říká, co to je, takže péčko je například property. Pak je druhý, což je SQL, což vám říká, že je to string. Dáte tabulátor a máte public property typu string. Když tady dáte například malý n, tak je to private proměna. Když tam dáte, co já vím, mko, tak je to metoda, velký mko je statická metoda a tak dále a tak dále. Jo, a ten druhý znak je zase z SQL je string, kdyby to bylo ičko, tak je to integer. Je to logický celkem, dčko, double tčko, daytime a tak podobně. Takže jenom na základě znalosti tady to primitivního patternu pak můžete generovat jednoduše kód. Ukážeme si to teďka v praxi, jak to vypadá. Třeba tady. Vytvořím si tady třídu. Pojmenuji si. Tady už mám něco připraveného. Takže když si teda ten string, nebo ještě si nějak přejmenujeme, ať to má nějaký smysl, tak tohle může být programátor nějaký. Aha, už existuje. Jasně, tohle existovat nebude. A dáme si nějaký název, takže třeba budu tam chtít dát first name, tak dám ps, enter, first name, hotovo. P-I-H, enter, hotovo. Když chci potom vytvářet konstruktory, tak na to je zkrátka i ve Visual Studio, napíšu cutor, mám konstruktor. Když bych chtěl plně parametrický, napíšu cutor P a mám parametrický konstruktor. Tohle ten cutor P je i v ReSharperu. Když budu chtít teda metodu, která vrátí jméno, tak napíšu ms get name a pak už je to jednoduchý, mohl bych dát prostě fn plus lno, tam nemám last name. Tak jenom fun, first name. A mám tady metodu.
Tady těch zkratek je tam celkem hodně. Kdybyste se je chtěli naučit, tak to, jak fungují, tak Richard má tady v toolech Templates Explorer. A tady ten Templates Explorer má tady takový tři záložky. Jsou to live templatey, které jsme si ukázali teďka. To je právě to PS, Adam, tabulátor, něco to vygeneruje. To funguje kdekoliv v kódu. Pak jsou to takzvané surround templatey, který, jak ten název vypovídá, obklopují kód. To si ukážeme, v podstatě si označím kus kódu a chci ho obalit do ifu. Chci ho dát do try catche a tak podobně. A tím třetím jsou file templatey, které slouží na vytvoření rovnou souboru. Ty jsou asi užitečné, když dělám s entity frameworkem, zase když si vezmeme stejný příklad, budu mít entitu, budu tam mít předpřipravený IDčko, tak si udělám templateu na takový případ. Nebo já tady můžu ukázat na jQuery, jak to mám připravený a tak podobně. Když se dám tady live templatey a vyberu si C#, tak tady jsou různý typy. Po té instalaci toho pluginu Mnemonic Live Templates je tady záložka Mnemonics. A když si ji vyberu, tak tady pak vidíte všechny ty zkratky. Ty mraky zkratek, co tu jsou. Neuvěřitelný. Oni to vygenerovali samozřejmě skriptem a vidíte, že když si dám OB, tak je tadyhle, nebo abych to připodobnil tomu, co jsem ukazoval, tak hledám OS. Ne, že bych neuměl abecedu, ale nevidím to. Tady. Tak vidíte, že to zase ten string, protože druhý znak je SK a první znamená private read only. Jo, je to nějaký field. Když dáme NK, tak vidíte, jsou to private stringy. Takže nevím o tom, že by tohle bylo někde zdokumentovaný, takže člověk se to musí projít. Stálo bylo asi to někde zmínit, jak ten pattern funguje, ale stačí si to prohlídnout a nějak na to pak přijdete vlastně. Můžeme u těch template ještě teďka zůstat. Zmínil jsem ty surround templatey. A jak to funguje? Když mám tady nějaký return, tak dám Ctrl-EU. A tohle to umí Visual Studio mimochodem, je tam to, nevím jaká je na to zkratka, taky taková krkolomná. Ale tady to je trochu šikovnější. A můžu si tady odnavigovat, co s tím chci udělat. Takže třeba jednička mi to dá do ifu. Osmička, když použiju EU8 rovnou, tak už to mám try-catch a mám tam tu exceptionu. A tady se můžeme teda všimnout, že nám to nabízí konzole WriteLine. To je přednastavení od JetBrainsu. Můžeme to teda takhle jako mohl dát zpět. A můžeme si to zkusit upravit, jak to funguje. Kdybyste si takový template chtěli dělat sami. Zjistíte, že to není vůbec těžký. To, co jsme použili, byla surround templatea pro C#. A použili jsme try-catch. Můžu si dát rovnou tušku, že to zedituju. Už můžu zavřít. Celý ten trik spočívá v tom, to nevadí, že mám tady tedy kód, to je to, co tam vidíte, try-catch, to je jasný. Pak je tady selection, což je makro pro to, co jste si vybrali, co obklopujete tím kódem. A pak tady jsou další makra, které se v podstatě přepisují. Takže tady v tom případě se jenom nahradí konstantou exception, tady je suggested name, to je to, co jste tam viděli, že mi to automaticky navrhlo exception a name. A pak tady je cell start a cell end, což je vlastně výběr toho, co mi tam zůstane po tom použití zkratky. Viděli jste, že tohle to vlastně bylo vybrané. To pokud dělám webové aplikace, tak bych tady třeba mohl chtít log error, protože používám všude log4net, takže si to dám uložit zpět. A teď, když tu zkratku použiju znova, tak mi to rovnou nabídne, řekněme, exception log error. Jediný, co teda tady nemám, je samozřejmě teďka ten log. Jo, takže si to můžu i přizpůsobit, tyhle ty templatey, a používat je, jak potřebuju. Asi nepřekvapí teda, že templatey, které se týkají souborů, to nějak nechce jí. Templatey, které se týkají souborů, fungují úplně stejně. Zase si vyberu C#, tak tady jsou přednastavený. To, co už tam v podstatě máte na začátku. Případně si můžete vytvořit vlastní. Stačí zase jenom okoukat, jak tady to funguje. Zjistíte, že je to stejný. A tady mám například templateu na jQuery file, protože vždycky začínám psát nějaký jQuery soubor, tak mi nejde napsat tohleto. Nevím, proč mám nějaký asi blok, že neumím napsat takovou jednoduchou konstrukci.
Takže když si to pak tady na téhle úrovni použiju, a tady mám jQuery file, napíšu si třeba command, a on mi to předpřipraví ten file a už můžu psát, pak už mi to jde, pak už to umím. Ale vždycky potřebuji nějak nakopnout. Ano. Dá se to, já to pak ukážu v nastaveních, ještě se k tomu dostaneme. Tak, teď se pustíme na to-do list. Ten se většinou každému líbí, já nechápu úplně, co na něm tak úžasného. Já hledám task list nejdřív, abyste viděli, jak ošklivě to vypadá teda ve Visual Studio. Jo, jednoduchý task list, kde tady mám různý úkoly. Těch úkolů tady moc není, zjistím, jaký je to projekt, soubor a to je vlastně všechno. Takhle to vypadá v ReSharperu. Kdybyste se tam chtěli dostat ne přes zkratku, tak je to v Tools a To-do Items. Případně Ctrl-Alt-D. No a tady to vypadá už trochu hezčí, je to zase barevný, což my máme rádi. Co hlavně? Hlavně si to můžu rozbalit, můžu si to tady grupovat podle různých nastavení. Tady mám použitý tag, což je tohleto not implemented a to-do, protože základním nastavení je ten not implemented exception je to-do. To tam asi mít nechci, že jo? Potřebuji se toho zbavit. Případně si tady můžu říct, že to chci brát podle directories, takže pak mám takhle ty jednotlivý adresáře a můžu se do toho dívat. Podíváme se, jak to přenastavit, jak se to dá upravovat. Dám si options. A tady v toolech se nachází to-do items. V základu tam jsou tadyhle ty tři položky, not implemented, back to do. Když bychom to zase editovali, koukli si, jak to funguje, tak je tady prostě regulární výraz, který mi hledá tenhle ten výraz to do. Je to celkem jako benevolentní. Takže v podstatě si to můžeme duplikovat. Já jsem tam měl připravený to do R, mám pocit. Určitě jo, to dělám na refactoring. A můžu si to pojmenovat jako refactor. Vždycky, když si něco refactorovat, tak tam mám to do mezera R nebo ref. A můžu si tady nastavit barvu jinou, aby to bylo odlišný. Můžu si nastavit, kde to má hledat. Dám si OK. Takže mi tady přibyla položka refactor. A když si dám teďka tagy, tak tady mám not implemented, mám tady refactor na základě těch jednotlivých názvů. Když se k tomu odnaviguju a samozřejmě bych tohleto umazal, tak mi to tady zmizí. Ono se to bohužel úplně tak snadno nerefreshuje, takže se to musí takhle překliknout a už by to mělo být v pohodě. Většinou to používám buď to na odlišení typu, co tam mám dělat, jestli je to něco na díl, na krátko, nebo je to refactor, nebo je feature a tak podobně. A nebo to používáme s kolegama, když je to menší tým, že si tam dáváme úkoly, jakový drobný úkoly typu doimplementuj mi tady něco a tak podobně. Takže tam dám třeba to do mh nebo to do lk a ten kolega si to tady pak najde a opraví si to. A teďka, takže to je celkem užitečný a jednoduchý. Pak se ještě ukážeme, jak tady ty všechny nastavení teda dělat, tak kolega se tady ptal, jak se to nastavovat per solution pro osobní účely a tak podobně. To ukážu úplně na samý konec. Docela dobrý, co taky se občas hodí, je práce s NuGetem. NuGet Package Manager už předpokládám používá si každý z vás, bo většinou. Pokud bych tady chtěl použít něco z NuGetu a neměl jsem to stažený, tak jednak si to můžu samozřejmě nainstalovat, ale kdybych chtěl si tady použít Newtonsoft třeba JSON, tak ten Newtonsoft mi to takhle nenajde, ale když dám Alt-Enter, už známe, tak tady je možnost find this namespace on NuGet.org a ono se to pokusí najít ten namespace, takže pokud zkusím tohle, ano, bych věděl, že je to Newtonsoft. Cože? New, jo, jasně, díky. Newtonsoft. Pak to nic nenajde, tak tím se to vysvětluje. To bylo divný. Zkusíme ještě jednou. Tak mi to najde rovnou ten package, který si můžu nainstalovat. Na téhle úrovni to není tak zajímavý, protože to je using a ReSharp je dostatečně chytrý na to, aby mě oprostil o to, abych musel psát usingy. Ale ono to umí na téhle úrovni, že já použiju typ, to znamená, já vím, že chci JSON convert, pak je tam takový to deserialized object, serialized object nebo něco takového. Nemám ten balíček, ale dám si find this type on NuGet.org a mělo by to najít zase ten konkrétní balíček. Můžu s těmi experimentovat,
Teď nedávno jsem zrovna hledal nějaký image resizer, mám pocit, že to taky našlo. Takže když dám image resizer, tady tam taky zatím nemám v projektu, tak mi to zase najde něco, co by se dalo použít. Vlasy ne, tohle možná. Jo, takže to je ten NuGet. Mhm. Pak už jo, ale teďka ještě ne, teď to ještě nezná. Ale tak to hledání, co ukazuju, tak to jenom na základě typů. No když ho nemáte nainstalovaný, tak to nenajde, pokud vím. Tak, co to nicméně umí a co asi taky znáte, je, že i když používáte ReSharper, nebo když používáte ReSharper, tak jste zbavený toho, abyste museli psát různý extension metody. A standardně, když chcete napsat extension metodu, tak asi víte, že je potřeba si ji přidat tady do usingu, že se to špatně dohledává. A ReSharper to dohledat teda umí. A najdeme nějaké místo, kde bychom to mohli použít. Jsme si tady udělali ten soubor. Tak já vím, že tam mám někde extensionu, která se jmenuje Truncate. A vidíte, že mi to tady nabízí using C#. Takže když to použiju, měl zkrátit string, tak mi to rovnou použije a ten namespace mi to tady automaticky přidá. Jo, standardně to Visual Studio, pokud vím, minimálně verze 2013 to ještě neuměla najít extension metodu. Pokud jsem tady neměl ten namespace. Tak, ukážem si ještě bookmarky. Jo, to jde určitě. Když chcete vysvětlit ReSharperu, kam má dávat konkrétně ty usingy, tak je to tady v tom nastavení, ale asi nebudu úplně vědět přesně to místo. Nicméně mělo by to být tady v C#. A buď to bude ve namespace imports. Tady v code styles bych to hledal, anebo to může být ještě v tom formatting style. Jedný z tady těch možností. Nevím teďka z hlavy přesně, kde to je. Tak, ukážem si bookmarky. Bookmarky jsou záložky různý oblíbený, kterých můžete mít, mám pocit, asi 9 podle numerické klávesnice. To znamená, pro kontrol 1 si dáte bookmark, pro kontrol 2, pro kontrol 3. Když znám teďka kontrol 1, tak se odnaviguju z ničeho nic do app configu. A tadyhle se můžete všimnout, že je taková jednička. Je taková malá, je tam. Když si chci přidat nový bookmark, tak dám kontrol shift a 1, nebo 2, nebo 3. Takže když půjdeme někam jinam, tady do té naší třídy, co jsme si udělali, Ctrl-Shift 1 mi tam přidá ten bookmark. Když jsem teďka někde jinde, dám Ctrl 1, tak se tam odnaviguju. Tak, to, k čemu ty bookmarky jsou dobrý, je většinou právě v těch případech globálních souborů, do kterých se tak často neleze, ale chodí se do nich, řekněme, v rámci vývoje celého projektu. To znamená app configy, web configy, různý soubory s konstantama a tak podobně. Tam to má celkem význam. Tak, čas je dobrý. Ukázali jsme si cleanup code, ještě si můžeme ukázat něco z regulárních výrazů. Já třeba tolik neholduju, ale pokud si nejste jistý tím, co píšete, tady nějaký ošklivě regulární výraz, tak zase Alt-Enter, tím se začíná. A jedna z možností, co tu je Validate Regular Expression. Takže já, když na to takhle kliknu, tak se mi objeví hezký okno. Tohleto okno je dostupné v ReSharper a Tools, mám pocit. Mělo by to někde být. Validate Regular Expression. Takže když odpustím takhle v těch Tools, tak je to naprosto nezávislý a nic tu nemám. Pokud to použiju takhle v kódu, tak už se mi to tam všechno předvyplní a já tady můžu testovat nějaký string, takže jsme na MS-testu a vidím, že mi to tady najde všechny ty meče. 2015 už nenajde, takže si to můžu pak nějak upravit. Tam já to udělám nějak třeba takhle, aby to mohlo fungovat. A když zmáčknu insert, tak se mi to tam pak hezky propíše. Takže celkem jednoduché testování regulárních výrazů. Tak. Zajímavá věc, která ještě v tom ReSharperu jde, je práce s unit testama.
Svůj unit test runner má samozřejmě Visual Studio, ale zase pokud vím, nepodporuje různý speciální testovací frameworky, jako je NUnit, XUnit a tak podobně, což Richard v tomhle je celkem dospělej a podporuje celou řadu testovacích frameworků. Nastavení je zase v options a úplně dole, protože vím, že polovina z vás určitě nepíše žádný testy, tak v takovém případě je dobrý tady to vypnout, protože ono to přece jenom nějakým způsobem může zpomalovat a je zbytečný to mít zaplý, pokud je fakt nepíšete a nepoužíváte to. Takže tady se to dá vypnout. A co to pak umí? Když si to pak otevřu nějaký test primitivní, tak umí to různě spouštět a debugovat na úrovni různých metod. V první řadě, takže si můžu spustit nebo jenom debugovat ten konkrétní test. Když to spustím, tak se mi spustí vždycky takovýhle OK. Se mi nespustí, protože mám někde chybu úplně jiného charakteru. Dobře. Budou možná rozdílný verze jazyka. Tak, aby nás to nebrzdilo. Takže by to mohlo jít. Dobře. Takže druhý pokus. Když si dám run, tak se objeví pak takovýhle test runner, který se ještě dá rozbalit, zadokovat takhle dolů někam. Je to trochu asi hezčí než to, co je ve Visual Studio. Dá se to i exportovat, pokud byste chtěli vždycky tohleto, taková ta šipka někam pryč, tak to je export. Obecně exportovat, jak jsme si ukazovali To-do List Explorer, tak tam to jde taky se tam dá exportovat cokoliv. Takže tady pak vidíte, jestli to uspělo, neuspělo. Pěkně barevný. Dají se tady nastavit i časy, jak dlouho to trvá. Nevím přesně teda kde. Ale dají se tam zobrazovat i různý časy. A teď nevím teda opravdu, kde to je. Showtime. Jak dlouho to trvá a tak podobně. Těch nastavení je tam zase trochu víc. Ty refaktorovací, nebo to všechno, co souvisí s unit testingem, má pak taky svoje zkratky. Podobně jako je třeba refactoring, control shift a zkratky, tak když si dám tadyhle unit tests, tak tady vidíte ten arzenál klávesových zkratek. Takže pokud naopak ty z vás, co píšou testy, tak se jim pak může hodit znát tady ty zkratky a kdekoliv v projektu si spustit testy. Tak, pojďme se podívat na asi poslední věc. Pak už budou otázky a dárky. Poslední věc je Manage Options. Doteď jsme si ukazovali jenom Options. Trochu nad nima jsou Manage Options, což je okno, který mi umožňuje spravovat nastavení na různých úrovních. Na té nejnižší je přenesený nastavení z osmičkový verze Sharpru a nad nima jsou pak další nastavení. To, co jsme tady dneska upravovali, tak to se dělo na úrovni počítače. To znamená, že jsem přenastavil nastavení ReSharpru, nastavil jsem si to na svůj počítač. Jakýkoliv projekt teďka otevřu, tak bude mít tohleto nastavení. Většina těch nastaveních byly typu ano, ne, prostě true, false. Pokud jsem tady na této úrovni řekl na nějaké nastavení true, tak od teďka platí true. Výjimkou jsou nastavení typu, kde máte třeba ten To-do List Explorer, kde jsem si přidal novou položku. Pokud tam přidám novou položku, tak ta nová položka je přidaná na této úrovni a na všech vyšších. Pak jsou tady teda nastavení na úrovni týmu a pak ještě osobní, a to je na solušně, když se to chytnu takhle. Když to chci upravit, tak si dám jenom jednoduše Enter a otevře se mi Options. Tady pak vidět, že je to Team Shared. A tady si můžu nastavovat ten ReSharper na úrovni týmu, uložit si to třeba do source controlu a ti členové týmu, když si to pak stáhnou, tak ten ReSharper automaticky to nastavení zaplikuje. Ukážu, kde se to dělá. V podstatě pravým tlačítkem dám export to file, tady si vyberu, co všechno chci exportovat. Takový file, že to není už předvybraný všechno. A dám OK a tady bych si to uložil na to místo, kde bych chtěl. Jde to i na úrovni počítače, to si třeba dávám do Dropboxu, takže když reinstaluju celý počítač, Visual Studio, ReSharper, tak si to pak můžu takhle se naimportovat pomocí tohoto
buď to z URL by to šlo, nebo ze souboru, a nemusím pak už trávit hromadu času tím nastavováním. No a na nejvyšší úrovni je personal, což zase přebíjí to týmové nastavení. Takže když si s kolega dáme nějakou konvenci a mně se ta konvence třeba nelíbí, tak si to ještě přepíšu, nebo si tam nastavím zkrátka vlastní chování. Dají se tam přidávat i nějaké další nastavení, to znamená, mohl bych tadyhle něco naimportovat, zduplikovat, jdou tam přidávat zkrátka další, dá se to i nějakým způsobem přesouvat, ale jo, tady pak create settings file a tak podobně. Tak, máte k tomu teďka nějaký dotazy? Za dotazy teďka budu rozdávat dárky už. A jste se přihlásil první. Jo. Ta cyklomatická komplexita, tu extensionu ukazovat nebudu, jmenuje se cyklomatic complexity, se dá pak spravovat v options, ona se přidá někde tady a tady si můžu pro různý jazyky nastavit jakýsi threshold, na jaký úrovni ji chci, takže já třeba pro C# tam mám threshold 10 a když to zavřu a půjdu na úroveň teda metody, tak mi to tam pak ukazuje, že cyklomatická komplexita je 1 a je to 10% toho thresholdu, co jsem si nastavil. To číslo upravit, jestli můžu? Tak o tom nevím, no. Už takhle jako také chytrý to není. Jo. Těch doplňků je tam opravdu celkem hodně, ze začátku jich moc nebylo, tohle není úplně zase tak jako sice novinka, ale teprve v poslední dobou se k tomu začali psát nějaký nový, teď jsem nedávno teda slyšel, jo, jestli se nepletu, tohle mi doporučoval kolega, já to osobně neznám, ale jmenuje se to Zen Sharp Auto Completion Plugin, údajně to něco, jako jsem vám ukazoval, ten Mnemonics, ale mělo by tam jít tyhle ty shortcuty nastavit podle vaší představy. Neskoušel jsem to, asi by se to dalo vyzkoušet, ale většinou to pak vyžaduje pak reinstalaci. Tak si pak vyzvedněte ten mozek, ať ho netáhnu domů. Další metriky tam jsou? Jako jít kódem a podívat se na nějaké metriky? Konkrétně jako v ReSharpu metriky na to není úplně jako určený, no. Je to spíš na refactoring a tak podobně. Na metriky, kdybyste chtěl nástroj, tak doporučuji Ndepend. Můžu to ukázat. To je celkem mocný nástroj, kde si pak můžete analyzovat úplně ledacos. Tenhle ten nástroj je pak dobrý na metriky Ndepend. Tam zase je tam cyklomatická komplexita a takovéhle věci. Můžete tam si nechat zobrazit třídy, které jsou složité a namespace a tak podobně. Tak pro vás tady je triko. Tak, já jsem na začátku tady ukazoval ještě nějaký dotaz. Ano. Jak pořád vyhledáváte v těch množstvích těch settings toho ReSharpu, dá se to vyhledávat pomocí toho okna v pravou náležitě? Mám pocit, že jo. Myslíte tohleto? No. Jo, myslím si, že se to dá. Můžeme to zkusit. To pomalý nějaký, ale... Tohle to s vámi zkouším na pluginu, to asi neumí. Můžeme to zkusit na něčem, co tam je standardně, to znamená template, jestli to najde. Jo, to najde. Ale ty pluginy, co si to tam přidají, tak to už nenašlo teda. Jo, jinak tohleto jo, tohleto najde. To znamená, že asi tohleto to taky nebude umět. No, našlo to. Jako většinou asi teda jo. Ano. Ukázku tady nemám, co se týče .cover, tak to, co je společný s ReSharpem a .cover, je v podstatě tenhle ten unit test runner. To je společný. Co má ten .cover pak navíc, že vám ukazuje ještě to pokrytí těmi testy, a to tady teda ukázku nemám. To už tu nemám. Je to pak samostatný produkt a JetBrains to mám pocit prodává pak v rámci jakýhosi balíčku, který se jmenuje Ultimate nebo něco takového. Jo, a ten balíček teďka shodou okolností jsem koukal, má 60% slevu. No, bylo to tam 3 dny zpátky. Tak já ještě mezi tím, já jsem to nezmínil, já jsem tady ukázal jenom slide, že kdo tweetne
Nebo zmínil jsem to, že kdo tweetne nějakou užitečnou klávesovou zkratku, tak vyhraje licenci. Tak se podíváme, jestli někdo něco tweetnul. Mě to hnedka přihlašuje vtipně. Musíme určit nějaký pravidlo, tak to uděláme poslední člověk, který tweetnul, ať to není těžký. Tak a poslední člověk před 36 minutama, mám tady opravdu všechny, populární živě, máme živě, K-U-T-L-I-M-E, to jste vy. Tak vy tady máte dárkový poukaz. A akorát mi pak musíte nahlásit jméno, jinak je vám k ničemu. Takže se pak stavte za mnou. S nastavením Visual Studia se většinou jako nebije, to mi nikdy nevadilo. Může se to být spíš s jinýma extensionama. Jo, když budete mít ten stylekop a nevěděl byste, že k tomu existuje ta extension, tak vám bude vadit, Richard, ten stylekop najednou. V takových situacích věřím, že může být víc. No, nepamatuju si, že bych to potřeboval. Tak to vám neřeknu. To bych vařil z vody. Jedině na jejich stránkách to dohledat. Neřeknu vám. Ještě nějaký dotaz. Takže ano. Ono dovedl. Takhle. To, proč já třeba používám ReSharper a nepoužívám Visual Studio, je, že on ty věci dělá relativně jednodušší. Že pokud se tady chci navigovat a chtěl bych vidět na nějakém příkladu použití třeba těch regulars, to asi zrovna nepoužívám nikde. Já použiju art repository, aby to bylo názorný. Je, že on má takhle kontextový menu, v podstatě úplně na všechno. A často to, co dělá Visual Studio, že na to má složitý okno. Já nevznám ty zkratky v tom, ale často jsou tady různý Find Definition a Navigate To. Tady to už má to něco jiného. Ale abych vám to ukázal. Find References, to já už nepoužívám, takže je to, kde to je? Nahoru, už to vidím. Jo, tak ono to ukáže takovýhle okno dole a to mě třeba nevyhovuje. Já tady chci mít něco jiného a teď se mi to takhle zobrazí. To už je zadokovaný, někde je to nezadokovaný a teď tím jako sice můžu takhle klikat, ale jo, a už se mi to nezavře. Už to ne. Pokud máte tu složitější variantu v tom ReSharpu, jinak když dáte Shift-Alt-F12, tak to umí právě tady ty kontextové nabídky. Samozřejmě, vy jste říkal o nějaké tři věci, které neumí. Je to spíš o tom, že zlepšuje ty věci. Řada z těch věcí máte pravdu, že už v tom Visual Studio je, ale ukázali jsme si třeba ten To Do Explorer, který v tom Visual Studio plno věcí neumí a tady to je. Ukázali jsme si třeba ten Type Dependency Diagram, který je ve vyšších verzích studia. A pak je tam v podstatě řada těch klávesových zkratek, které se jakoby zjednodušují to, co je ve Visual Studio. Ano. No. On to prostě rozšiřuje nebo zlepšuje. To, co tady vlastně říkáte, tak to samý platí i pro delete. Když jsme si tady ukazovali ty interfejsy, tak když se kouknu na article repository, tak si dokážu představit, že bych dal ve Visual Studio save delete, vyhodil to. A teď teda mají to zrovna všechno asi neukládaný. Uvidíme, jestli to proběhne. V tomhle případě. Tak, jo, že bych to takhle použil ve Visual Studio a jenom prostě mi ten interface zmizel. Zmizel mi interface, zmizel mi soubor s interfacem a zmizel mi jeho použití. Všechno teďka bude v podstatě fungovat, pokud nebyl použitý někde přímo a vidíte, že tady prostě zmizel ten interface, je pryč.
Pokud tohle to jde, tak ten reshaper to vyhodí. Ve Visual Studio bych odstranil jenom ten interface a neskompiloval bych projekt. A teď bych, jak standardně to bývá, tady klikal na ty jednotlivé chyby a hledal, a kde jsem ho použil, ten interface, a odstraňoval to. Podobně ten rename, to je stejná situace. Tak to, no jasně, no, tak jabka nebo hrušky, no, každý, kdo co má rád. Nemám přímo důvod pro to, proč ne Koutráž, taky jsem ho nějaký čas používal, nakonec jsem se vrátil k ReSharpu, nějak osobního mám asi radši, ale nepoužívám ho úplně nějak ustavičně, ten Koutráž, takže vám nedokážu říct, čím je lepší, horší. Je to asi preference. Lepší podpora pro XAML. Takhle, já nepracuju v JetBrainsu, jo. Ještě jednou opakuju, takže nevím, jestli je lepší podpora. Takovýhle informace nemám. Ani jsem potom nějak nepídil. Celkem docela dobrou podporu má i v JavaScriptu teďka ten ReSharper, C-Sharp, C++ tam je a tak podobně, ale je pravda, že v XAMLku se třeba v samotném taky toho moc dělat nedá. Dají se tam různě přesouvat prvky a tak podobně, měnit názvy elementů, přesouvat do atributů a tak podobně. To tam taky například jde. Můžeš jde. A ten název, víš ho? XAMLstyle. Tak jo, vidím, že dotazy už nejsou. Tak já vám děkuju, že jste přišli. Jste přišli na samotný Microsoft Fest a přeju vám hezký zbytek víkendu.